Tak ahoj ze Sedmihorek. Vítám tě u dnešního vlogu. Tentokrát to bude vlog dvoudenní, protože jsem na akci 250 Českým rájem, týmovka, štafetový běh, týmový, nás poběží 8 lidí, 250 km Českým rájem. Takže teď jsme v Sedmihorkách, jdu se zaregistrovat, jdem najít místo k parkování, no a jdeme na to, takže zatím čoves. Jo, ale pojďme na sídačku. Ježíš, to je, tak je to čas. Počasí je teda zábavné. Takže jdeme na registraci. Jakže se jmenujete? Bolka běhal. Bolka. 18:48 startujeme. A? 19. A tam bude nějaká změna, že jo? Měli jsme tam jednu změnu, no, ano, ano. No, no. A běželi jste už? Běželi. Tady někdy? Běželi. Takže trošku víme, už něco víme. Jestli nejsou nějaké velké změny, tak víme. Tak. Místo Báry. No, jo, no. Místo Báry bude Vojta. Ano, přesně tak. Štafetový kolík, jo, štafetový jasný, kolík, stejný ano. Jako loni, nestratit, pokud by se stal na velkých předávkách, je možný vzít nové, nahlásit, ale je to za 500. Jasně, jo. Jasně. Takže mělo by to být všechno. Děkuju moc, skvělý, díky moc. A je to, je to. A je to, je to. Tak jsme tady. Tak jsme tady, dorazili jsme. Postupně se tady sejdeme na startu. A v 18:48 vyběhneme. Tímto naším startem je vrcholí taková jakoby příprava, kterou jsme měli. Trénink na tu 250 týmovou a v rámci té týmové přípravy jsme i vyhlásili sbírku Molka běhá pro Peťku. Pomáhali jsme ale Peťce vybrat nějaké peníze na její zdravotní pomůcky, které potřebuje k tomu, aby mohla normálně žít s námi. Aby se mohla normálně pohybovat. Něco se podařilo vybrat, takže za to všem moc díky. A už jsme konečně kompletní. Představuju vám jednotlivé členy týmu. Petr. Čau. Petka. Andra. Petr. David. Marek Čižinský. Já. Ty ne. A ještě nám chybějí dva. Lucka! Vojta! Ne, pětku ne. Teď jsme na to zrovna koukali, ten nějaký ten melouch to zpíval. Pepa Melen. Velen. Jak jste vidět? No, ale pojďme na sídačku. Ježíš, to je. Do kolika máte čas? Ale to nevíde. Jde. Výskok třeba. No, ještě. Okay. Jako, když to drží, to je. 3, 2, 1, teď! Hele, tak jsme odstartovali a jdeme na to, čau. Dobře to vykusáváš. Dávťo. Tady musíš jít do čtvrtce. Dobře, a pojďme. 35. Laktátek, pěkně. Takže máme za sebou první předávku, takhle nějak to bude vypadat. Čekáme, předávka, běžíme, předávka. No a celý den a budeme si to užívat. Výborně. Na ně! Furt za autem tady překáží auto, za autem objevní auto.
Dobře, dobře, dobře. Dobře. Dobře, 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 dobře. Krásné ráno z Kozákova. My jsme tady měli, je tady hezka, tady je společná předávka po nočních úsecích. Dobíhá jsem druhé auto. První auto tady mělo takovou další přestávku, trošku jsme se prospali, dali si kafe a poběžíme vstříc posledním úsekům. No docela šla. Já teda osobně jsem jako s výkonem spokojený, až na ten kotník, no, zlobí mě kotník, trošičku jsem se jel kotník, tak uvidím, jak to teď půjde. Počasí kránu se zkazilo, tady nahoře na Kozákově je mlha, teď poslední dvě hodiny prší, holky, co běžely poslední úseky, nebo teď běží Andy, tak běžely za deště, ale jinak snad to nějak zvládáme. Andy, šupej. Dobře. Jeli, Davide, výborně, super. 1-9-2. Super. To je masakr. Slejvák. Teď on to přestalo. Já se chystám na poslední svůj úsek dneska. Zase jsem měl na malou skálu. Ty vole, 15 kiláků. Nakonec. Masakr. Dobře. Včera v sedmi horkách, dneska v sedmi horkách. Auto číslo 1 hlásí v cíl. Jsme v cíli. Teď čekáme na druhý auto, má poslední 4 úseky. A máme to za sebou. Úplně parádní. A kam teď jdeme? Jdeme na papáníčko. Na papáníčko. Tak jdeme. A po obídku půjdeme dělat hajínky. Hajínky. Spinkat. Teda aspoň Spínka. Já doufám, Spínka. Že jsem spala 36 minut. Já vzem si 4 do auta a jdem spát. Včerejšího poledne. No je pravda, jsme toho moc nenaspali teda v tom autě. I když jsme měli velkou káru, tak stejně to moc nebylo takový, jako by úplně. Jasně. Tak se jdem pojádat, co nám přichystali organizátoři dobrého dílu. Skoro jsem řekl papání. Už jsem takový, jako... Jako, že se to dá, jako, že se to člověk jako by naučí rychle, papání. Dobrý. Oh, možná si zaslouzím trošku masa. A listečky máte? Jo, růžovej tady. Tam. 195. Co to je za... Ty jsi zase běžel rychle. Super, skvělý! Paráda! Tak máme posledního běžce na trase. Petr se viděl na poslední úsek s Kalákem. Už ho máme tady. Poslední běžec a jdeme do cíle. Je ono! Ah.
Aleme, pojď, bakej, bakej. To je to má pro diváky. Tak jo, gratuluju. Díky moc. A, kdo to je tady? Super. Paráda, paráda. Gratulace. Super. Takže už to máme. Máme Peťu. Pěkný, dobře. Taky. Super. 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 Dobře se vydal. Ale tak to chtěl, ne? Asi fakt běžela krev. Celou dobu si proto, na to se celý... Já jsem se šetřil celý den. No, tak on neběhal naplno. Celý den. Už se přijdeme dohromady, tak máme jít ještě tam na fotku. Gratulace, Petře. Tak, celá naše akce skončila. Pátek, sobota v Českém ráji je za námi. Užili jsme si to, doběhli jsme, přežili jsme. Zase někdy na stezce. Užívejte si, děkuju pořadatelům. A to musím vlastně zapomenout, děkuju pořadatelům za to, jak ten závod krásně připravili. A ještě jednou děkuju všem, jak jsem zmínil na začátku tohoto vlogu, kdo přispěl na naší sbírku pro Peťku. Díky moc, mějte se fajn a potkáme se zase někdy na stezce. Ahoj.